Dobrý den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa, ve kterém se dozvíte, jak by měla vypadat struktura diplomové práce. Než začneme s tvorbou diplomové práce, je třeba uvědomit si, jakými fázemi musí tvorba každé diplomové práce projít. V plánovací fázi si zjistíme formální náležitosti diplomové práce, to jest její požadovaný rozsah a všechna ostatní pravidla, která se jejího psaní týkají. Tyto informace získáme na webových stránkách příslušné fakulty, případně od vedoucího diplomové práce či na studijním oddělení fakulty. Poté si zvolíme téma diplomové práce. Následně si vytvoříme strukturu, osnovu diplomové práce. Na počátku realizační fáze si seženeme informace o zvoleném tématu diplomové práce. Počítáme s tím, že v průběhu hledání informací se téma bude možná ještě dodatečně upřesňovat a i struktura se může částečně měnit. Pokud jsou součástí diplomové práce, provedeme experimenty, dotazníková šetření a tak dále a zpracujeme jejich výsledky. Na základě struktury neboli osnovy pak zpracujeme získaná fakta do textu diplomové práce. V průběhu tří předchozích fází se provádí průběžný monitoring výzkumu, to jest kontrola plnění plánu a dosahování plánovaných cílů a výstupů. V rámci závěrečných fází vytiskneme a odevzdáme diplomovou práci v požadovaném rozsahu a formě. Obhájíme diplomovou práci před komisí. V některých případech následuje po obhajobě ještě fáze implementace, v rámci níž se výsledky výzkumu, který je předmětem diplomové práce, zavádějí do praxe. Na formální strukturu diplomové práce má každá fakulta svoje specifické požadavky, na které je třeba se informovat na webových stránkách dané fakulty, případně na jejím studijním oddělení. Takto vypadá obecná formální struktura diplomové práce. Přední strana desek a titulní strana obsahuje údaje o škole a o fakultě, název práce, druh vysokoškolské kvalifikační práce, jméno a příjmení autora, rok odevzdání práce, jméno vedoucího práce, včetně jeho akademických titulů. Následuje zadání práce. Obsah je prvotním vhledem do práce, nezbytností je perfektní grafická úprava, včetně číslování. Následuje čestné prohlášení, že práce byla vypracována samostatně a že jsou v textu práce řádně uvedeny všechny podklady, které byly při jejím psaní použity. Je k němu připojen údaj o místě vypracování, datum a vlastnoruční podpis autora. Poděkování je zařazeno do práce autorem dobrovolně na základě individuálního rozhodnutí. Jedná se o poděkování vedoucímu práce anebo dalším osobám, které autorovi při tvorbě práce nějakým způsobem pomáhaly. Abstrakt či rezumé je stručné a přesné vyjádření obsahu práce v rozsahu jednoho odstavce, to jest 150 až 300 slov. Uvádí se verze v češtině a v angličtině. Měl by obsahovat základní celkovou charakteristiku zkoumaného problému, základní charakteristiku požadovaných cílů práce, způsoby a vědecké metody, pomocí kterých se těchto cílů dosahovalo, a všechny hlavní závěry, ke kterým autor dospěl. Dá se říci, že abstrakt má funkci indikativní neboli oznamovací, to jest seznamuje s obsahem a formou práce, a informativní, to jest na základě informace obsažené v abstraktu se čtenář rozhoduje, zda si sežene celý text práce. Při psaní abstraktu je potřeba brát tuto skutečnost v úvahu. Vzhledem k vysoké důležitosti a požadované maximální přesnosti abstraktu se doporučuje psát ho až ve chvíli, kdy už je hotová konečná podoba práce. Klíčová slova jsou nejdůležitější slova a fráze či sousloví, která jsou hojně zastoupena v textu práce a dohromady pak jako celek vyjadřují téma práce. Mělo by jich být minimálně 5 a maximálně 10. Jejich účelem je co nejvíce usnadnit vyhledání práce podle tématu v databázích, které prohledávají nadpisy, abstrakty a klíčová slova.
Potu je vhodné uvést mezi klíčovými slovy i synonyma či zkratky slov uvedených v nadpisu či abstraktu. Klíčová slova se taktéž uvádějí jak v češtině, tak v angličtině. Obsahová struktura vlastního textu diplomové práce by měla vypadat zhruba takto. Úvod do problematiky stručně představuje téma i důvod daného textu, to jest o čem se bude psát a proč. Měl by co nejpřesněji vymezit téma textu, formulovat výzkumné otázky, hypotézy i cíle a zmínit i výzkumné metody, pomocí kterých se postupovalo. Jeho standardní rozsah u bakalářské či diplomové práce je 1 až 2 strany formátu A4. Doporučuje se psát ji až na konci práce, kdy je již jasné, čím se daný text bude zabývat podrobně, čím pouze okrajově a čím vůbec ne. Úvodní kapitoly zařazují zkoumaný vědecký problém do širšího kontextu obecného poznání a také seznamují s fakty potřebnými pro správné pochopení dalšího textu. Hlavní část uvádí fakta do souvislosti. Obsahuje odpovědi či nástiny odpovědí na výzkumné otázky a ověřuje pravdivost hypotéz. Je rozdělena do hierarchicky členěných kapitol, které na sebe logicky navazují, za účelem usnadnění čtenářovi orientace, přičemž první oddíl obsahuje spíše teoretická fakta, poznatky, ke kterým dospěli jiní autoři. Druhý oddíl by měl být spíše analytický, to znamená, měl by obsahovat naše vlastní postupy zkoumání pomocí vědeckých metod, výsledky, ke kterým jsme dospěli tímto zkoumáním, včetně příslušných tabulek a grafů a analýzu těchto výsledků. Závěr je stručnou charakteristikou toho, k čemu se v práci došlo. Opakuje, zdůrazňuje a shrnuje nejdůležitější informace z textu, postupy řešení, nabité poznatky, odpovědi na položené výzkumné otázky, výsledky ověřování platnosti hypotéz a tak dále. Vyjadřuje míru splnění stanovených cílů práce. Může se stát, že na některé výzkumné otázky se nám nepodaří zjistit odpovědi, nebo se může literatura v odpovědích na ně rozcházet. Je tedy vhodné zmínit, které aspekty tématu jsou probádané více, které méně, a které představují takzvaná bílá místa či rozmazaná místa, dosud nedostatečně probádané dílčí oblasti zkoumaného vědeckého problému. Máme možnost doporučit, na co by se měly budoucí výzkumy v dané vědecké oblasti zaměřit a jaké by to mohlo přinést benefity pro praxi. Seznam použité literatury je soupis bibliografických citací všech informačních zdrojů, to znamená knih, článků, webových stránek a tak dále, které byly při tvorbě práce skutečně použity. Musí obsahovat úplně všechny prameny použité při tvorbě práce. Seznam používaných zkratek se uvádí v abecedním pořadí. Další seznamy obrázků, grafů, schémat, tabulek a tak dále se doporučuje uvádět samostatně, včetně číslování jejich jednotlivých položek. Posledními částmi diplomové práce jsou seznam příloh a vlastní přílohy.